Petang neboli koulená, francouzská společenská hra pro jedno až tříčlená družstva, která se snaží umístit koule co nejvíc k malé dřevěné kuličce, které se říká prasátko. Kdo jiný by měl takovou zábavu v Lužicích pořádat než klub česko-francouzského partnerství? Jaká byla účast a postupová pravidla, na to jsme se zeptali hlavní organizátorky. Přišlo celkem 36 osob, hráčů, a ty jsou rozděleny do 18 týmů. V té úvodní hře se podle vylosovaného čísla pořadí hráli mezi sebou vždycky dva týmy. Vítězný tým postoupil do skupiny A, vítězný tým do skupiny B, takže každý si dneska zahrál minimálně dvě hry. Kdo je horkým favoritem? No, tak to vždycky asi ten, kdo má velké štěstí, protože třeba vítězové v dřívějších letech, nepodařilo se jim to dneska, a je to takové hodně zajímavé. Někteří jsou hodně náruživí hráči, bojují, někteří to zase berou jako zábavou, potěší je to, když vyhrají, a když nevyhrají, prohrají, tak mají možnost si nabídnout tady pohoštění, které připravili naši členové, a pobavit se, povykládat si a tak. Jaké jste připravili ceny pro vítěze? My už tradičně, tak asi jsme to tak nějak nachystali, že vždycky je to nějaká láhev, protože jsou to dospěláci, a takovou tou nejtradičnější sladkou odměnou je Merci. Organizace akcí je velmi náročná a paní Jana Ličeníková, předsedkyně klubu, nám prozradila recept na správné fungování klubu a organizace akcí. Pořadatelem je klub česko-francouzského partnerství. Tato organizace vznikla na základě toho, že obec v roce 2005 sepsala smlouvu s partnerskou obcí IT ve Francii, a aby měli k sobě někoho, kdo pomůže organizovat vzájemné návštěvy, tak jsme založili klub česko-francouzského partnerství. A aby to nebylo jenom o těch našich návštěvách vzájemných, tak my jsme takový akční, tak pořádáme spoustu akcí během roku. Myslím si, že mám kolem sebe skvělý tým, a tady stačí jenom se podívat, jenom říct, a všichni už vědí a všichni už dělají, takže stačí opravdu málo, a jejich nápady se snažím tak nějak jako kočírovat, a oni mi se vším pomáhají, takže opravdu mám kolem sebe skvělé lidi, a o tom to je, sama bych to asi nezvládla. Jaký význam má udržovat mezinárodní přátelství s francouzským městem IT, jsme se zeptali účastníka všech kulturních akcí v Lužicích, starosty pana Tomáše Kláska. Ta spolupráce funguje dlouhodobě a samozřejmě je tam přínosem to, že jsme mohli navštívit mnohokrát to IT, oni mohli přijet sem, takže poznatky těch lidí, navázání nějakých osobních kontaktů, přátelských kontaktů, taková jako lidská rovina, která se tam promítá, a je to v pořádku, takže my jsme se dostali do Francie, Francouzi se dostali sem, to vzájemné poznání bylo obohacující, poznali jsme francouzskou kulturu, francouzské zvyky, francouzskou gastronomii, oni obraceně naši, takže určitě vzájemné obohacení oddělali těch poznatků, ale konkrétně třeba i před tím rokem, kdy u nás řadilo tornádo, tak francouzská obec vlastně vybrali finanční prostředky, poslali nám ve dvou částkách nám poslali nějaké příspěvky, takže i tento konkrétní přínos to mělo. My teď vlastně v podstatě v pondělí odjíždíme obnovit po tom covidu a po tom tornádu, kdy to bylo přerušeno, vlastně poslední návštěva, která proběhla, byla v roce 19. Byli naši francouzští přátelé, partneři byli u nás. V roce 20 byl covid, v roce 21 tornádo, takže bylo to 2 roky přerušené, takže my tam taková mini delegace za obec jedu já, jede tam za partnerství v česko-francouzské paní Líčeníková a Vojkovští, takže jedeme tam zase to obnovit, nějakým způsobem oprášit, aby ta spolupráce pokračovala. A co pro obec Lužice znamená klub česko-francouzského partnerství? Klub česko-francouzského partnerství je taková, to je taková jistota té obci. Jo. Taková parta, jsou to dominantně ženy, ale jsou tam samozřejmě i mužové, ale na ně je spolehnutí. Jo. A to se prokázalo třeba i v tom tornádu, kdy oni drželi to zásobování a to stravování v té Sokolovně, to bylo vyloženě jejich parketa. Já jsem spokojený vůbec s tím klubem jako takovým, že drží pohromadě, oni se rádi vidějí, ti lidi mají nápady, scházejí se, plánují všechny takové jako věci, které k tomu životu v obci patří. Klub českého partnerství, jo, to je prostě moje krevní skupina.